jak jsou šťastné slavné návraty z velikých závodů. Zapomene se na všechna úskalí, nejistoty a strasti. Medaile se třpití a v jejich lesku snadno zaniknou nekonečné hodiny tréninku, nabývající obrovitých rozměrů dní, týdnů a roků. To vše pro okamžiky vrcholného výkonu při závodě, který dovolí stanout na nejvyšším stupni vítězů. V anketě sportovních novinářů o nejlepšího československého sportovce roku 1974 zvítězil zasloužilý mistr sportu zápasník Vítězslav Mácha. Je nositelem zlaté medaile z mistrovství světa v Katovicích. Trénink bývá někdy strašně namáhavý. Člověk je po tréninku úplně jako unaven, na maximum vybičovaný. A v takových případech se kolikrát to odrazí na psychice sportovce. To znamená, že jsou s tím opravdu někdy jako dosti velké problémy. Přesto se taková věc musí překonat a musí se druhý den do tréninku nastoupit znovu a musí se jet, jako kdyby se nic nedělo. Jako druhý se umístil mistr sportu Anton Tkáč, mistr světa v cyklistickém sprintu. Je to první zlatá medaile pro Československo v této disciplíně. Zároveň byl zvolen i králem československé cyklistiky. Na třetím místě skončila zasloužilá mistryně sportu Helena Fibingerová. Je držitelkou světového rekordu i světového rekordu v hale ve vrhu koulí. Takové je pořadí. Avšak jedno zůstává nezodpovězeno. Proč právě oni tři se stali nejlepšími sportovci roku? Vítězslav Mácha je otcem dvou synů. Často není celé dny, někdy i týdny doma. A nezávodí-li, věnuje většinu svého času tréninku. Bez plné podpory a pochopení své manželky by to nedokázal. Kromě svého sportu má ještě jednoho koníčka, na zápasníka dosti nezvyklého. Poštovní holuby. Možná po nich posílá domů pozdravy ze všech míst zeměkoule, kam ho sport zanese. Někdy má však člověk domovů víc, jako Helena Fibingerová. Jeden u rodičů ve Viceměřicích a druhý v Ostravě. Na ostravskou adresu dostává také nejvíce dopisů. Od ctitelů, obdivovatelů, žadatelů o fotografii nebo autogram. Pokud jí čas a fotografie stačí, snaží se všem vyhovět. Ale velmi často se domovem, i když přechodným, stane pro sportovce hotelový pokoj. Anton Tkáč je se svými kolegy na soustředění v záviděníhodném prostředí horských velikánů a bělostného sněhu, na kterém si cyklista Puzrla zlomil nohu. Jejich trenér prohlašuje, že trénink na horách je důležitý pro zlepšení dýchacích cest a pro kondiční přípravu na nadcházející sezónu. Oni sami tomu říkají plicoplivání. Zkuste běhat celý den co nejrychleji na běžkách pod přísným zrakem trenéra a vnímat přitom krásu Tater. Možná, že vás napadnou ostřejší slova než plicoplivání. Možnost trénovat pod vedením vynikajícího trenéra je základní předpoklad úspěchu. Nikdo už dnes nespočítá, kolikrát si Helena Fibingerová naslinila prsty,
sevřela 5-kilovou kouli v ruce, přešlápla v kruhu a s co největším vypětím sil hodila, než se jí podařil vrch, znamenající světový rekord. Ještě 5 let chce závodit. Kolik tréninkových hodů to asi znamená? Chce-li oba své rekordy obhájit, má jen jednu možnost. Stále je zlepšovat. K tomu, aby byl člověk špičkovým sportovcem, je především třeba mít teda pevnou vůli a strašně moc chtít. Záleží samozřejmě do jisté míry na schopnostech a talentu, ale prostě kdo chce, tak se dokáže třeba i s tím menším talentem vyrovnat. Dokáže třeba daleko víc než ten, kdo je talentovaný a zase se mu nechce tak do práce. Slova Heleny Fibingerové platí pro všechny sportovce. Chtějí-li si udržet vrcholnou formu, znamená to pro ně hodiny a hodiny tréninku. Nekonečné množství pádů, chvatů a potu. A u zápasu je třeba mít ještě partnera, který sebou nechá házet a mlátit. Ale i měkká žíněnka se během hodin tréninku změní v betonovou zeď. Naštěstí i zápasníci si musí zlepšovat dýchací soustavu a provozují i poetičtější formy tréninku. A ještě na jedno nelze při pátrání po příčinách sportovních úspěchů zapomenout. Na pochopení pro jejich sport na pracovištích. Vítězslav Mácha je zaměstnán jako metodik Baníku Ostrava. Až zanechá aktivního sportování, chce se stát trenérem. Předat své bohaté zkušenosti dál. I třeba svým 2 synům, ze kterých by jistě rád vychoval své stejně úspěšné nástupce. V podobné funkci jako Vítězslav Mácha pracuje i Helena Fibingerová. Je sportovní metodičkou v učilišti Vítkovických železáren. Už nyní předává hutnickému dorostu své zkušenosti. Co když už dnes je tu někde skryt následovník našich slavných koulařů, kterému právě ona ukáže správnou cestu? A Anton Tkáč je vysokoškolským studentem. Vím, že všetká sláva je polná tráva a z toho důvodu jsem začal myslet aj na budoucnost a začal jsem studovat na právnické fakultě Univerzity Komenského. Ve volném čase mezi opakováním paragrafů a lyžováním si Anton Tkáč vypůjčil od správce hotelu kolo. Zachtělo se mu přesvědčit se, že nezapomněl, jak se vřít řídítka, šlápnout do pedálů a jen tak pro nic za nic se projet. Sport je totiž ještě navíc velká láska. Láska, ve které je všechno. Domov, trénink, práce, vůle, vytrvalost, talent, přátelé, soupeři, příznivci, rozhodčí, trenéři, diváci i podmínky, které jim dává náš stát. To vše potřebuje sportovec, chce-li něco dokázat. A to vše oni 3 mají. Proto se stali našimi nejlepšími sportovci roku.